Dobrý večer, dámy a pánové. Jsem do Brna, jezdím rád a zas tak moc velká vzácnost to snad doufám není. My se navzájem v posledních letech rádi vyměňujeme s kolegou Pokorným, který občas jezdí do Prahy, nebo s kolegou Mikuláškem, který tam také občas přednáší u nás. No a já jsem rád, že se mohu povídat něco vám. Asi v tom dnešním maratonu bude dobré začít někde od Adama. Adamem byl nepochybně Jan Kepler, který se sám považoval za takového architekta vesmíru. Dokonce na titulní list rudolfínských tabulek, který tady je v koláži ukázán, je tamhle vpravo dole. On sám se nakreslil na předlohu. Tadyhle on sám se nakreslil skromně dolů, ale neskromně s označením, že se považuje za tedy architekta. Keplerovi patří zásluha na tom, že v podstatě vymyslel nebo dal dohromady zákony pohybu nebeských těles a i umělé družice se pochopitelně pohybují podle stejných zákonů. Jules Verne ten nesnil o umělých družicích. Dokonce vlastně ani vynálezce principu umělé družice v úzovkách Isaac Newton neuvažoval o umělých družicích. Ta myšlenka na umělé družici se v podobě takové science fiction cihlový měsíc objevila až v polovině 19. století. Nezávisle na Vernovi. Vernovi ovšem můžeme klást zásluhu na tom, že psal o prvním výletu na měsíc. U těch počátcích základů kosmonautiky v dobách prehistorických stojí několik myslitelů, kteří byli možná trošku víc snílky než fyziky, ale fyzikem i snílkem dohromady nepochybně byl Konstantin Eduardovič Cielkovský. A jemu patří zásluha na tom, že dal dohromady ty své známé rovnice pohybu tělesa s proměnou hmotností, kde sice samozřejmě ty rovnice už platily dřív a byly známy dřív, dokonce i díky hraběti Bukovi, sice francouzského jména, ale Čechovi jak poleno, který 100 let před Cielkovským tu myšlenku rozpracoval a matematicky prokázal, jak se to vlastně děje s tělesem jako řetězem, který padá ze stolu, tedy s proměnou hmotností. Ale Cielkovskému patří zásluha, nezávisle na Mešťarském, že uvažoval o letu vzhůru a aplikoval všechno hned na rakety. Nicméně žádnou raketu nikdy do vesmíru ani do horních hrstev atmosféry nevyslal. Nebyl experimentátor a neměl ani dostatek technického zázemí. Tím, kdo byl experimentátor, protože byl profesor experimentální fyziky, byl profesor Goddard ve Spojených státech amerických. Ovšem ani jeho rakety nebyly ještě raketami moderními. Za první moderní raketu můžeme považovat raketu známou jako V2, zbraň odplaty, agregát 4, agregát 4. A tyhle rakety, na jejíž konstrukci se podílel tým pod vedením tehdy mladého Wernera von Brauna, lze považovat za základ moderní raketové techniky. Ostatně tyhle rakety se jaksi vyvíjely trošku po válce. Nemnoho, tak na maximálně dvojnásobek doletu.
v Americe, v sovětském Rusku, v Číně a v řadě dalších zemí. Ten, kdo ovšem v raketové technice postoupil nejdál, protože neměl strategické bombardéry dlouhého doletu a chtěl donést ničivou nálož, jakou už měl k dispozici, na velké vzdálenosti mezikontinentální, bylo sovětské Rusko-Sovětský svaz. A právě takováhle raketa R-7, známá Semjorka, Koroljova a jeho týmu a jeho kolegů vynesl nakonec první umělou družici Země. O tom vám už tady povídal Tonda Vítek nepochybně, jak svět k družici přišel, tak trochu to evokuje, jak krtek ke kalhotkám přišel. První Sputnik startoval vlastně díky nadšení lidí, kteří tušili, jaký by mohl mít význam. Ale politici, ty se na to dívají trošku skepticky. V Rusku si musel Koroljov vydobít v podstatě šikovnou politikou vůči Chruščovi možnost, aby jednu z prvních raket, a ne tu úplně první, použil ke startu družice. A tak vlastně až pátá mezikontinentální balistická raketa, která byla zkoušená, mohla nést tu družici. I tu družici nakonec si vyrobil tak trošku tajně, ono se toho říká, že to bylo tajně, ale úplně tajně takhle pracovat nemohl, ale bez velkých svalovaček, i když nakonec dá se říct, že i ta družice byla posvěcena předem, ale zkrátka dělal si to on sám ve svých dílnách, tak řečeno, na koleně. A známá je skutečnost, že i v tom Sovětském svazu oznámení o startu první družice bylo vlastně až jednou ze sekundárních zpráv. Ani to nebyl hlavní nadpis, když už se o tom začalo psát. Nicméně Koroljov měl pravdu, když sliboval Chruščovi, že Amerika bude pav a až jim bude nad hlavou létat sovětská družice. A přesně tohle se opravdu stalo. A i americký zájem politiků o družice byl minimální do té doby, než odstartovala ta první, ten Sputnik 1. No pak už šel vývoj velmi rychle kupředu, politici chápali význam toho vyslat družici do vesmíru, vědci to pochopitelně uvítali také, hned věděli, co s tím, jaké přístroje tam dát. A začal se připravovat velmi vážně i nad prvního člověka. Evokoval to nakonec i start hned druhé družice se psem Lajkou. No a tak obě velmoci brzy upřeli hlavní technickou pozornost vypuštění takového tělesa, které by se vrátilo z oběžné dráhy a bylo schopno tedy dopravit do vesmíru zase zpět dle možnosti, jakž tak bezpečně, člověka. Proto se posadil do páté kosmické lodi, kterou Rusové zkoušeli, Gagarin. Proto Američani urychlovali vývoj, jak jenom mohli, aby, když už nepoletí ještě jejich kosmonaut kolem Země, což byla úloha až 10 měsíců po Gagarinovi Johna Glenna, aby alespoň využil zase té původně Němci konstruované rakety upravené k takovému balistickému krátkému skoku na ani ne oběžnou dráhu, ale do výšky kolem 180 kilometrů. Nicméně kosmická soutěž byl odstartován a prohlášení prezidenta Kennedyho, jasnozřivé prohlášení, které nebylo nějakým dobrodružstvím,
pro něho, protože si nechal udělat analýzy, za to Američani zvládnou. Byl úkol postavený před celý národ, úkol nepochybně velmi komplikovaný. Do konce desetiletí, tedy do konce 60. let, přistát na měsíce a vrátit se zpět. Goddard vymyslel v podstatě vše, prohlásil později von Braun. A je to pravda, nicméně jeho práce zůstaly po dlouhou dobu skryty, skovány. On sám vymýšlel ledacos pro rakety, přístroje, vysílačky, jednoduché řízení, gyroskopické řízení, dvoustupňové rakety a podobně. Nicméně zůstaly vesměs v jeho vlastní dokumentaci a svět se o tom dozvěděl až mnohem později, až když jeho vdova někdy v 60. roce na kongres astronautický převezla barevné dokumentární filmy. Tak byli odborníci paf z toho, co všechno už Goddard dokázal. No nicméně, co dokázal Němci, svět věděl velmi dobře. Bohužel raketa V2 sice mířila vzhůru, ale jenom chvilku a pak se snášela na nepřátelské území s trhavinami. Bohužel rakety V2 se vyráběly v podzemních halách, kde na nich pracovali vězňové koncentračních táborů. A bohužel do toho vývoje byl zapojen nejenom von Braun, který tady vpravo je ještě v mladém věku jako student, ale i mnozí významní raketoví konstruktéři i teoretici, jakým byl pro von Brauna třeba jeho pan profesor, profesor Hermann Oberth. Hermann Oberth je tady s těmi fousy, pak v Americe, kde měl ovšem podobnou úlohu, jako měl v Peenemünde, tedy vlastně být jenom jakýmsi odborným poradcem. Hlavním strujcem amerických úspěchů v raketové technice byl tým Wernera von Brauna. A po válce se tedy zkoušely v Americe nejrůznější typy okřídlené V2 a dokonce se uvažovalo i o realizaci takového horního stupně pilotované rakety, která by byla schopna dosáhnout mezikontinentálních vzdáleností. Obdobně se pracovalo, jak jsem říkal, i v Sovětském svazu, kde ovšem nepracovali Němci sami. Ti byli využiti pouze asi 5 let pro takové základní úkoly teoretického rázu a pracovali na nich především tedy ruští konstruktéři. Paradoxem je, že Korolev sám vstoupil do komunistické strany až vlastně v době svých největších úspěchů jako tajný muž číslo 1 sovětské raketové techniky a tedy i kosmonautiky, takzvaný hlavní konstruktér, v době, kdy ještě stále se mu připomínalo mnoha jeho kolegy, nebo spíš tedy politiky kolem něho, politickými kariérami kolem něho, že vlastně on sám je politicky nespolehlivý nebo nebyl plně spolehlivý, že vlastně se sice mohl zúčastnit expertní skupiny v Německu po válce, ale startu V2, které byly připraveny Británii pro spojence, se sice za Rusko také mnozí zúčastnili, několik specialistů a pobědonoscov, ale Korolev musel zůstat za plotem. On byl členem delegace a nebyl plnoprávným členem té delegace. Pořád na něj nebylo spolehnutí údajně, neboť on byl obžalován v době aféry maršála Tuchačevského a do toho Německa jel jako specialista rovnou z vězení, kde
pracoval, sice směl pracovat ve vězení už, to už nebyl zavřen v lágru, kde musel těžce nosit náklad nebo kopat něco, ale přece jenom byl stále ještě považován skalními komunisty za nespolehlivého. Od té doby se mnoho změnilo, ale nezměnila se základ ruské raketové techniky. Ten zůstal stále ještě ta raketa R-7, mezikontinentální balistická raketa, jenom s horními stupni jinými. Ale přibyly nové rakety různě po světě a dneska je samozřejmě úplně jiná doba naštěstí. Takže třeba ukrajinská raketa vytvořená ještě s pomocí samozřejmě Rusů, když v době, kdy se to nedělo, ty jsi Ukrajinec, já Rus, nebo naopak, tak tady startuje z plovoucí základny vesměs. Jednou je tady obrázek z Ruska, dvakrát nebo třikrát z raketové základny, která byla udělána z plovoucí lodi a z pontonu v Tichém oceánu poblíž rovníku. Jak víme dobře, kolem rovníku je velmi výhodné startovat. Je to tak asi při tom startu běžné rakety tohoto typu na těch 2 a 2,5 tunách zisk asi 150 kg nejméně užitečného zatížení proti třeba Bajkonuru. Nejsilnější raketou, kterou mají dneska Rusové, je raketa Proton. Ta ovšem není z dílny Koroljova, ta je z dílny Čelomějeje. Raketa, která je schopná dopravit na oběžnou dráhu až kolem 20 tun. Takto vypadaly americké rakety, první Atlasy, první rakety Titan, vlevo je ta vojenská verze, úplně první, vpravo je taková, jaká vynášela dvojmístné kabiny Gemini neboli Gemini. Na raketa Atlas pak upravovaná až do dnešní podoby, kde shodou okolností má horní stupeň Kentaur na kapalní kyslík a kapalní vodík a v prvním stupni se používají ty slavné americké rakety, se používají ruské raketové motory. Mezi ty největší, které byly zkonstruovány na světě v minulosti v těch 50 letech, patřil Saturn V z programu Apollo, kde startovala konstrukce hmotnosti kolem 3000 tun a vysoká asi 100-110 metrů. A raketa N1, ruská raketa, taky se někdy krytým jménem říkalo Lenin, ale nevžilo se to a nepoužívalo se to pak nikdy v praxi, kde byla startovní hmotnost o maličko menší, asi 2800 tun, několik kilogramů, jak je tam napsáno. Raketa UR-700 Čelomějeje, kterou navrhoval pro let k Marsu, to je ta barevná verze, ta se nikdy nezačala stavět. Asi naštěstí, protože by nepochybně skončila havariemi. I ta raketa N1, která byla určena pro dopravu k měsíci sovětských kosmonautů, byla vypuštěna jenom 4x, z toho 4x neúspěšně. Abychom si udělali jasnou představu, Koroljovův tým byl ovšem v neobyčejném, i ti, co přišli po něm, byli v neobyčejném presu, časovém, psychickém a vůbec nic nemohli vyzkoušet předem. Všechno se zkoušelo až v té raketě, kompletní raketě. Nic na počítačích, nic při různých testech v tunelech aerodynamických nebo něco takového. Zkrátka výrobky se postavily podle výkresů a zkoušelo se to. Kdyby se zkoušelo možná ještě tak 2x, 3x, tak už by došlo konečně k úspěchu. Ty pokusy měly vzestupnou tendenci, ale samozřejmě bylo to nákladné, bylo to drahé.
A tak největší úspěšnou raketou těch uplynulých půl století je raketa Saturn V, nádherná konstrukční záležitost, kde ta raketa byla schopná dopravit až k měsíci kolem 640 tun. Tady vidíme, když vyjížděla z montážní budovy. Ostatně ta technika se používá stále a bude používat nejméně ještě do konce tohoto desetiletí, protože na tom pásovém dopravníku, na té plošině se dopravují i raketoplány a v té montážní budově se montují raketoplány. Tehdy pracoval na té raketě tým von Brauna, už jako naturalizovaného Američana, znovu zachraňoval americkou prestiž. Ačkoliv vlastně sám nebyl ani tak tvůrcem té rakety, jako spíše tvůrcem a šéfem, dobrým šéfem týmu specialistů, kteří se kolem toho pohybovali. A ruku na srdce, to není funkce, kterou by mohl dělat každý. A tady je porovnání raketových motorů v Saturnu 5, těch motorů F1, na kapalný kyslík a kerosen. A zhruba ve stejné velikosti, jestli jsem to tak zhruba trefil, je tam motor vlevo dole, motor z V2, komora toho motoru. Ruské raketomotory vycházely trošku z jednodušší konstrukce, nicméně dosahovaly poměrně slušných výkonů na klasické pohonné látky, kapalný kyslík a letecký petrolej, kerosen. Nikoliv na kapalný kyslík, kapalný vodík. Tyhle motory se Rusům dlouho nedařily, i když vlastně jejich otcem byl Rus Konstantin Eduardovič Sielkovský. Ale pouze po teoretické stránce, ty praktické problémy, které byly s dopravou a zásobováním kapalným vodíkem, byly příliš náročné. Američanům se to zdařilo hned v roce 62. mít takové motory v Kentaurech, ale všichni ostatní, kteří se pokoušeli o velkou raketovou techniku, s tím problémy měli podobně jako Rusové. A možná že ti Rusové ještě o něco déle než ostatní. Dneska ty problémy jsou vyřešeny třeba i v Indii, takže kromě Rusů a Američanů mají docela schopné velké rakety i Indové, jsou schopni pouštět vlastní umělé družice, Číňané samozřejmě, kteří jsou schopni vynést i člověka na oběžnou dráhu a to zase docela slušné velikosti, užitečné. A společná Evropa. Evropa se už dávno včas spojila bez nějakých politických nonsenců a ústavy evropské a podobně na tom, aby se vytvořila společná raketa, společně konstruovaná. A dokonce mají jednu velkou výhodu, tam nezáleží ani tak na výběrových řízeních, jako na tom, aby každý, kdo je členem Evropské kosmické agentury, dostal jako stát v podobě zakázek ty peníze, které se vložily. To je mimochodem jaksi velký příslib i pro účast České republiky v Evropské kosmické agentuře. Teď se na ní pracuje a myslím, že ta účast by měla být podepsána někdy v roce 2009. Evropané mají společnou velkou raketu Ariane. Ariane 5 je schopná vynášet přes 10 tun na nízkou oběžnou dráhu. V raketotechnice se trošku polepšili dneska i Američané. Saturn 5 už sice dávno nemají k dispozici, ale zvětšili nejrůznějším způsobem i klasické menší rakety
speciálně raketu, takovou stavebnici Delta. Tady vidíte i nejsilnější verzi. Co se děje v Rusku, už dneska víme a přesto vlastně nevíme. Víme, že se chystá raketa Angara jako velká náhrada klasických raket, ale nejsme si jisti, do jaké míry bude ten vývoj financován ruskou vládou, protože nikdo další se nenabídl, že by to chtěl Rusům financovat. Tady jedna z těch zvláštních startovních plošin, zakotvených, je to norská práce. Norové umějí báječně tyhle vrtné plošiny naftové a jednu z nich upravili tak, aby sloužila ke startům raket. Rakety startují i z letadel. Tady jedna raketa byla v tomhle směru úspěšná. Americká raketa Pegasus, která startuje z několika typů velkých dopravních letounů tryskových. Rusové o tom hovoří, že takovou raketu budou také dělat, ale dosud ji nevyzkoušeli. Mimochodem, český inženýr Ludvík Očenášek byl asi první, kdo hovořil o tom, že rakety by se daly vypouštět z letadel a že by to bylo výhodné. Tak tohle jsme na ruské straně vesmíru. Vidíme starty jejich raket. Tohle raketa, která vlastně ještě moc úspěšná ani není, ale hezká, klasická. Je to raketa SpaceX soukromé firmy, která tvrdila, jak dokáže udělat mnohem levněji to, co dělají státní firmy nebo pro stát pracující firmy. No, levnější to zatím není. No a na americké straně vrchol techniky a do roku 81 používaný kosmický raketoplán, takzvaný Space Shuttle, kde bohužel došlo k jakémusi kompromisu mezi nejlevnějším vývojem a nejlevnějším provozem. Takže vývoj byl drahý a provoz je ještě dražší. Pouze v jediném exempláři odstartoval ruský nebo sovětský Buran raketoplán, který se vnějškem podobá, velice podobá, strašně moc podobá, skoro jako kopie se podobá tomu americkému. Ovšem je v jedné věci zcela odlišný. Nemá vlastně své raketové motory. On potřebuje ke svému startu raketu Energia. Na druhé straně ovšem to umožňuje mít silnou nosnou raketu i bez Buranu. Energia by byla schopná vynášet do vesmíru mnohem větší náklady, užitečné mnohem víc přístrojů, než cokoliv jiného, co na Zemi v této chvíli máme k dispozici, nebo co bychom mohli mít k dispozici. Bohužel, tak jako Saturn V už se nevyrábí a těžko by ho dneska dovedl někdo vyrobit, tak už se nedovede vyrábět asi ani raketa Energia. No, takový je osud některých technických vizí. U té Energie bychom možná ještě byli schopni raketu dát dohromady a začít ji vyrábět, protože jedna raketa zůstala v hangáru a je udržována nikoli proto, aby se s ní startovalo, ale proto, aby inženýři vzali ty plány, které zůstaly a dali podle toho a podle toho modelu jednoho funkčního, případně další exempláře. To se nedá říct třeba o té raketě N1, protože nový, tehdy hlavní konstruktér, který zrušil vývoj té rakety, nechal spálit a zlikvidovat i veškerou dokumentaci k té raketě. Občas se uvažuje o nových strojích pro 21. století, ale není to ono úplně. Zatím se zdá, že éra raketoplánů trochu předběhla svoji dobu.
Pravda, byl to kompromis, ukázali se z 5 exemplářů, že 3 už jsou jenom k dispozici, protože 2 havarovali, ale na druhé straně ta myšlenka vícenásobně použitelného zařízení nosného, které by startovalo raketovým způsobem a přistávalo jako letadlo, ta je natolik kvalitní a natolik dobrá, že nepochybně jednoho dne bude znovu oprášená. Ale v této chvíli má raketoplán poměrně špatný zvuk a zdá se, že Američani v dalším kole létání do vesmíru vsadí výhradně zase na klasickou raketovou techniku. Což ovšem neznamená, že by třeba neskoušeli hyperzvuková zařízení, která jsou schopna dosáhnout mnohonásobku rychlosti zvuku, která by se dala použít jako přechodný systém ve větším měřítku, samozřejmě, než je tady X-43 na tom spodním snímku. Řada zemí, desítky zemí se dostala tak daleko, že začala vyvíjet a vyrábět a hlavně používat raketovou techniku pro sondáž horních vrstev atmosféry a podobně. Mezi takové země by mohlo bývalo patřit i Československo. Tady v Brně byly postaveny skvělé dvoustupňové rakety, které by byly schopny dosáhnout výše kolem 40 kilometrů a byly by nepochybně, tak jak byly vyvíjeny, velmi jednoduché, spolehlivé, to už ukázali, a hlavně, kdyby se vyráběly, byly by i velmi levné. A byl by to tedy býval koncem 60. let i dobrý vývozní artikl. Bohužel jejich další vývoj byl po roce 68. zastaven a zrušen. Tak ještě jeden obrázek Sputniku, dokonce 2 obrázky Sputniku a starty, které s tím souvisely. Na hoře je ta raketa R7, pod ní raketa v podobě mezikontinentální balistické rakety upravené pro vynášení družic, tedy první a druhé družice. Víte, že se lišily trošku tím tou hlavicí. No a vpravo je pak konstrukce, kterou jsme poznali až po 10 letech. I tak je to dobře, aspoň něco. V některých oblastech kosmonautiky zůstaly Rusové dlužní veřejnosti vysvětlení až do 80. let. Start prvního živého tvora na oběžnou dráhu Laiky hned v listopadu roku 57 předznamenal ten další vývoj. No a historie amerického avantgardu, plánované první americké družice, je notoricky známa. Tahle družice při prvním pokusu o start zůstala na rampě, raketa explodovala na té rampě a družice sama, té se nic nestalo, družice se zakutála někam do kroví kolem a tamní technici našli, jak pípá, jak tedy vysílá radiové signály. Nicméně družice byla těžce poškozená. Dnes ji můžete vidět ve Smithsonianském muzeu ve Washingtonu. První americkou družicí pak byl Explorer 1, který připravil tým pod vedením von Brauna, tedy z hlediska raketové techniky. On tu raketu měl už několik let vlastně k dispozici, tady ji vzal pouze z skladiště, jednu ze 3, které mu zbyly z různých technických testů, a narychlo nechal upravit poslední stupeň tak, aby nesl malou družici spojenou s ním dohromady, a tu družici připravili zase původem tedy cizinci, tedy pouze naturalizovaní Američané.
doktor Pickering, JPL, ten se narodil na Novém Zélandu, a Van Allen vymyslel přístroje, nebo jeho studenti je postavili tedy, a Van Allen byl původem Holanďan. Rok od roku se trošku mění počet startů dopravených na oběžnou dráhu. Zpočátku to vypadalo až hrozivě moc. Každý týden se startoval nejméně jednou. V posledních rocích to ta křivka trošku degraduje, ale je to dobře, protože jednak těch startů není zapotřebí tolik, protože se někdy vypouští víc objektů naraz. A především se prodloužila životnost těch objektů. Pod tím dole je ta první americká družice. I další země se pustily do vyvíjení vlastní družic vlastními silami, ne jenom, že si je nechali vypustit někde u těch, kteří to už umějí, ale vyvíjeli vlastní rakety. Takovou třetí zemí, která byla schopna vypustit vlastními silami svou družici Asterix, byla Francie v roce 65. raketou Diamant A. A na dalších místech pak byli Japonci a Číňané. Japonská družice byl vlastně jenom ten kůželový kryt. Tohle byla ta družice. Asi o hmotnosti 7 kg a připojená k raketovému motoru, který je zde. Čínská družice byla asi 10x větší, 10x těžší a taky pracovala déle než 15 hodin těch Japonců. Její start se podařil asi o 4 roku později. Obě ty země zkoušely ty starty několikrát. Číňané od roku 69, Japonci dokonce od roku 66. Až na šestém místě s vlastní družicí vlastní raketou a tou jednou jedinou vůbec skončili Britové. Tady je družice Prospero a jejich raketa Black Knight. Program byl zrušen v době, kdy ke startu došlo. A vlastně jenom bylo povoleno ještě ten jeden start, teda se vyzkoušejte, a naštěstí se to povedlo. Těch druhých startů je ročně kolem dneska 120-150 na oběžnou dráhu a tady jsou jenom některé z nich ukázány bodovými značkami v určitém okamžiku na dráze kolem Země. Ukazuje to trošku jasně, že kolem Země vznikl už dávno určitý prstenec těles, které víceméně jsou tělesy už zbytečnými. Jenom asi 700 družic v této chvíli funguje a všechny ostatní tělesa, vlastně desítky tisíc těles na oběžné dráze, malých a velkých, je šrot, který nám tam překáží. Nicméně vědecké družice jsou dneska na počet v takovém sestupu, by se dalo říci. Nechci. Tak. A tak jsme rádi dneska za každou takovou družici. Na systémech se podílí obvykle Evropa, Amerika, Rusko, a občas i Japonsko nebo Čína. I u nás se začaly družice vypouštět samozřejmě ruskými raketami. Naše družice nepatří zrovna mezi špatné. Byli jsme 13. zemí na světě, která byla schopna nechat si družici vlastní družici vypustit a tedy úspěšně fungovala. To byl Magion 1. v 78. roce. A pak všechny další družice se jmenovaly také Magiony, až na poslední, která se jmenovala Mimóza. Takhle jsou ty Magiony, všech pět víceméně dobře fungovalo. Ty poslední byly jaksi součástí mezinárodního projektu Interpol. Dneska vypouštíme družice na
jiných, tedy dneska vypouštíme příčce na jiných družicích, třeba na francouzské družici je naše aparatura, tady je jaksi měření nabitých částic, a nebo družice Integrál, evropská družice, případně družice, které se zaměřují na výzkum drobných nepatrných zrychlení, tedy mikroakcelerometry na těch družicích. Tam patří i projekt neoficiálně zvaný MACEK. Naše aparatura byla úspěšná na návratové družici ruské v 1992. roce, pak byla úspěšná na americkém raketoplánu, kde s ní pracoval i tedy původem Čech, astronaut Blaha. Ale bohužel nebyla úspěšná na jediné družici, to je snad jediné, kde jsme zatím takzvaně selhali, na družici Mimosa. Bohužel totiž nepodařilo se jeden ze tří mikroakcelerometrů uvolnit. A tak družice, která byla kompletně konstruována u nás, byla v pořádku, dodávala elektrickou energii, baterie pracovaly a všechno pracovalo, ale měření nebyla vědcům příliš tedy k něčemu, jinými slovy nebyla vůbec ničemu, protože ta aparatura měřila jenom ve dvou osách a nikoli ve třech osách, jak bylo zapotřebí. Takže po technické stránce tady došlo k jedinému kiksu, jinak třeba Magion 5 má téměř rekord, protože 20 měsíců díky neodborné ruské informovanosti nebo pokynu technickému našim technikům, 20 měsíců se pokoušeli naši odborníci uvést do provozu, a teprve po 20 měsících začala fungovat a začala měřit. A měřila dokonce výborně. Tak ty malé družice mají zřejmě velkou budoucnost. Škoda, že jsme nebyli schopni zvládnout i jejich výrobu pro zahraničí. To už trošku šikovnější byla univerzita v Surrey, které ve Velké Británii, kde profesor Sweeting vlastně založil na základě několika úspěšných studentských družic, které nechal připravit ve svých laboratořích, celou dílnu na vývoj a stavbu družic a přináší univerzitě dneska už jako samostatný ekonomický subjekt docela slušné peníze. Bohužel ty naše družice, ačkoliv patří mezi nejlevnější na světě, tak se nepodařilo uvést do takového stavu jejich výrobu, aby to mělo nějaké pokračování. Jinak tady v Brně se podíleli odborníci i na amatérských družicích, radioamatérských družicích AMSAT. No a nepochybně to, na čem jsme se nepodíleli, ale rádi se podíváme na výsledky a rádi se podíleme na zpracování výsledků, jsou obří americké družice třeba pro astronomický výzkum, jako třeba je Hubbleův kosmický teleskop, tady vidíte jeho zrcadlo. Víme, že měl zpočátku problémy, nicméně odborníci nasadili korekční desku, nebo tedy brýle v uvozovkách, tomu Hubbleovu teleskopu, takže z toho rozmazeného původního obrázku už se podařilo dostávat informace správné. Ten Hubbleův teleskop se tolik proměňoval na oběžné dráze, doplňoval, vyměňovaly se aparatury, že nakonec dneska vůbec nevadí to, že je tam to špatně korigované zrcadlo, protože už ani ten korekční člen původní není zapotřebí, ty aparatury už jsou konstruovány a doplňovány tak, aby pracovaly i bez toho. No a krásné informace, krásné záběry Saturnova prstence protoplanetárních disků v
mlhovině Forionu a spousta dalších informací. Myslím, že to je asi jeden z největších přínosů kosmického výzkumu, kromě poznávání blízkého okolí, a sice ten astronomický, astrofyzikální výzkum z oběžné dráhy v místech, kde lze registrovat celou škálu, celé spektrum elektromagnetického záření od gamma záření přes rentgenové, ultrafilové až po infračervené a mikrovlnné záření z kosmického prostoru. Ten Hubbleův kosmický teleskop, jak víme, by měl být v příštím roce znovu opraven a měl by sloužit nejméně do počátku příštího desetiletí. Na oběžné dráze jsou ovšem i další aparatury, kromě toho optického zařízení je tam i rentgenová družice Chandra a je tam i Spicerův dalekohled, nebo dalekohled Spicer, pojmenovaný po nikoli, že on ho zkonstruoval, který je zaměřen na infračervené záření. Takže tohle je jeden ze snímků naší středu naší galaxie v infračerveném oboru. A samozřejmě těch informací kosmických astronomického charakteru je strašně moc. Já jenom tak ukážu pár obrázků. Mě zajímá v této chvíli kosmonautika, ale abyste si připomněli, jak velký dopad má ten kosmický výzkum i na jiné obory a speciálně asi nejvíc to oceníte u astronomie. Tady je ukázka zobrazení kotoučku hvězdy Betelgeuse na rameni Oriona. Jeden ze slavných záběrů Evropské planetární komory tím Hubbleovým kosmickým teleskopem, mlhoviny v Orionu, známé sloupy stvoření v orlí mlhovině, mlhovina Helix, planetární mlhovina, kde tam je ukázán ten výřez a tohle je ten výřez v barvách. Zase s nějakými protoplanetárními zárodky, které se tam vyskytují. No a slavná krabí mlhovina M1 na obrázku z Mont Palomaru. Výřez ukazuje to, co zachytil Hubbleův teleskop vpravo. No a těmi dalšími kosmickými teleskopy je tam zobrazeno i jádro krabí mlhoviny v ultrafialovém, blízkém a vzdáleném oboru a infračerveném a rentgenovém oboru. Krásný náhrobek. Tady galaxie vzdálené. Anténa kontaktů galaxií, slavná galaxie v Andromédě, a jedno z těch polí exponovaných po dlouhou dobu Hubbleovým teleskopem v tom čtverečku u velkého vozu ve Velké Medvědici je ten další čtverec vyfotografován a na něm zase ten detail ukazuje pole se spoustou vzdálených galaxií. Mezi první astronomické družice patřily i družice zaměřené na sluneční výzkum, tak tohle je družice Solar Maximum, která byla opravována přímo na oběžné dráze mechaniky v podobě astronautů v raketoplánu. Tady je série obrázků
ukazující dění na slunci minutu za minutou, nejrůznějšími přístroji, evropskými, Deutsche Soho, japonskými a podobně. No a tady obrázek ze dvou družic stereo, které směrují směrem ke slunci z oběžné dráhy, podobné oběžné dráhy Země kolem slunce. Jedna družice je vepředu, jedna vzadu o stejný úhel oproti Zemi. A neukazuji, nebo nevybral jsem si z těch obrázků slunce, vybral jsem si kometu, která je tady, kometu Encke-ovu, nebo Encke správně, a přicházející tok částic od slunce. Tak ještě jednou. Nemusím říkat, že tady existuje asi dneska většina družic takzvaných aplikovaných. Nejsou to jenom vojenské družice dneska, jsou to družice i pro mírové účely, i když některé z nich začaly svoji kariéru v khaki uniformě. To je třeba případ navigačních družic, jako jsou GPSky, které s vysokou přesností slouží vojákům a s trošku menší přesností, ale stále ještě velmi užitečnou, slouží každému z nás, nebo může každému z nás. Podobně je tomu i s družicemi telekomunikačními, ať už evropskými, americkými, tady je taková klasická americká družice, která vlastně se rozvine na oběžné dráze v podobě takových dvou válců. Myslím, že je to docela šikovný nápad. Při startu je totiž tenhle válec zasunut na tomhle válci. Jak vidíte, ale je tady nedostatek, nebo byl by nedostatek panelů slunečních baterií, které mohou být na povrchu, tak místo nějakých velkých lopatek, velkých panelů připojených k té družici, se zkrátka vysune tenhle válec, je to skutečně nový válec, pokrytý slunečními články, no a ten dodává vlastně energii té vlastní družici. Tohle je ruská telekomunikační družice, tohle je družice meteorologická, nového typu, americká. Víte to, že to nejsou zrovna dneska žádná malá tělesa. Ostatně tahle družice ruská, která převážela snímky, je stejně velká, jako byla kosmická loď Vostok pro kosmonauty. Čili ten kulový tvar tam, to je vlastně ta kabina, do které se vešel Gagarin, nebo někdy i dva až tři kosmonauti výjimečně v dalších pozdějších dobách. Ale původně ta družice byla vyráběna, vyvíjena pro dopravu snímků pořízených kamerami z oběžné dráhy na Zemi. A Korolev jenom šikovně využil té konstrukce, kterou navrhoval původně vojákům, aby získal možnost vyslat do vesmíru i první lidi. A dole záběr, který byl tehdy pořízen, tehdy to bylo skvělé, úžasné, nejlepší. Dneska už jsou takové záběry docela běžné z řady různých družic, ať už vojenských, které mají rozlišení pod 1 metr, anebo dneska i pro civilní účely jsou metrová rozlišení běžná. Družice velmi dobře mohou sledovat třeba starty cizích nepřátelských, potenciálně nepřátelských raket v infračerveném oblohu. Družice Ikonos jsou tedy komerční družice a tady je vidět tu záplavu, která před časem postihla po ničivém tajfunu Indonésii.
tady vidět rozdíl pobřeží zatopeného a nezatopeného původního. A tohle je snímek z umělé družice, nikoli z letadla, ukazující New York, oblast Manhattanu, a to ještě dřív, než došlo k teroristickému útoku na obchodní centrum. Tohle je olympijský stadion v Aténách. Tak je otázka, jestli takový bude tady v Brně taky a takový bude v Praze. A takové nějaké běžné letiště. Tuším, že to letiště v Soulu. Tohle by byl možná zajímavý záběr, kdyby ho neměl každý k dispozici. To jsou naftová pole, naftové vrty. No a v tom pořadu o kosmonautice, který se teď uvádí u vás, tam je obrázek Brna, tak já jsem, protože jsem žiju v Praze, tak jsem vzal obrázek Prahy, malé strany z umělé družice, to je okolí, tady uprostřed je svatomikulášský chrám, poznáte ten komplex, tady Mariánský sloup, tady někde jsou ty paláce, které teď má parlament. Já ani nevím, co mu všechno patří. Vášenský palác tadyhle. A tady něco. A tamhle něco. A všude něco. No, o prvním člověkovi už jsem se zmínil. Samozřejmě, že do éry těch 50 let patří jako velmi významný mezník kosmonautiky. První člověk na oběžné dráze byl Jurij Aleksejevič Gagarin. A já nezapomenu na tu hezkou písničku Gustava Broma. Nebyla zbytečně oslavná, protože myslím, že si start prvního pozemštěna do kosmického prostoru už nějakou tu slávu zaslouží, včetně jeho odvahy, protože to určitě nebylo zrovna moc jednoduché vstoupit a nechat se vyvést na oběžnou dráhu v tak málo vyzkoušené kosmické lodi. Mnoho problémů bylo samozřejmě a zůstává i na americké straně, navzory tomu, že návrat oběžné dráhy už je dneska docela běžnou záležitostí. Američani zkoušeli jako druhý po programu jednomístních kabin Mercury, dvoumístná Gemini. A tady se porovnání asi historicky nejzajímavější. Raketa Atlas D, Titan 2 pro Gemini, to jsou tyhle kosmické lodi, o kabiny, a kosmická loď Apollo s raketou Saturn 5. V měřítku jsou rakety a v měřítku jsou kosmické lodi. Kabina Apollo po návratu, vytahována z vody, přistávalo se na oceánu. Pro, jak víte, Saturn 5 a kosmická loď jako komplex byly vyvinuty pro lety na měsíc a od měsíce zpátky. Nicméně od začátku se uvažovalo i o programu velkých orbitálních stanic. Bohužel na té americké straně zůstalo z programu Apollo Applications jenom Torzo, nazvané Skylab. Dokonce vlastně při tom posledním startu Saturnu 5 došlo k tak velkým vibracím, že byl odtržen jeden z panelů slunečních baterií, proto ta asymetrie, která je tady. Posádky se pak dopravovaly menšími raketami Saturn 1. Takže prvním úkolem první posádky tam americké na té orbitální stanici byla technika, bylo uvolnění
zakleslého panelu, který jediný zůstal, tam už byl vidět už otevřený, to se jim povedlo. Bylo zapotřebí přecvaknout takový pásek plechový, který uvolnil zablokovaný pantograf. A celá řada dalších technických záležitostí jsem zkoušela. Byla to výborná laboratoř pro výzkum slunce. Asi 100 dalších různých experimentů se na palubě dělalo. Američani získali dokonce 84-denní pobyt na oběžné dráze, to byl zatím jejich rekord na vlastním zařízení. A vyzkoušeli i takový kosmický motocykl, anebo tu jednotku pohybu autonomní, která je dneska známá ze snímků. A ostatně i na tom plakátu Člověk bez tíží. Přitom jaksi takovým vůdčí roli hráli Sověti s orbitálními stanicemi. Navzory tomu, že měli značné problémy, navzory tomu, že byly vlastně dva typy orbitálních stanic, jednička, trojka, pětka byly jiné než laboratoře Almaz, podobné velikosti, ale dělané jiným konstrukčním týmem pro jiné účely, principiálně vojenské. Dokonce se zkoušel i jednoduchý kulomet na oběžné dráze. Byly tam k dispozici některé vojenské prvky, špionážní prvky a podobně. Nicméně Salut 5, 6 a 7 už byly saluty ryze civilních rozměrů, ryze civilních úkolů. Na 6, jak si vzpomínáte, byl i první interkosmonaut, to byl náš Vladimír Remek, který má zásluhu, nebo ti, co mu ho připravili do vesmíru, mají zásluhu v tom, že byl vybaven i řadou přístrojů originálních a prováděl některé experimenty, které pak vlastně měly pokračování při dalších letech interkosmonautů. Další stanicí, stanice Mir, ta začala pracovat v polovině 80. let, postupně se dovybavovala a byla trošku škoda, že Američani odmítli ruskou žádost změnit maličko okamžik startu své laboratoře, která se stala základem té mezinárodní kosmické stanice, tak, aby byl možný přelet několika modulů z toho Miru, modulů moderních, nových, ještě funkčních, dobře funkčních, které by doplnily bývaly tu stanici ISS. Takhle to možné nebylo. V původních dohodách na to Rusové zapomněli. No a pak už jim to Američani nepovolili. Takže v rámci mezinárodních dohod došlo k opuštění Miru. Mir byl sveden z oběžné dráhy a tedy král byl mrtev. Novým králem se pak stala stanice ISS. Stále ještě nedokončená stanice. Chvilku díky problémům na ruské straně, chvilku díky problémům na straně americké. Nicméně člověk se naučil do vesmíru nejenom létat, ale především tam pracovat. Takové heslo prvních Američanů ve vesmíru bylo: my létáme, my se nevozíme. Tak charakterizovali, nebo tak se dívali Američani na své první kolegy ze Sovětského svazu, kteří měli všechno, tedy téměř všechno automatizováno a snažili se těch automatů využít. Nicméně úplně oprávněná kritika to nebyla, protože třeba už u Voschodu 2 Bělidájev a Leonov po prvním výstupu mimo kosmickou loď při přistávání museli použít ručního systému sestupového a taky přistáli do neznámé oblasti, předem tedy neprozkoumané, nepřipravené. Kosmonauti se naučili pracovat na oběžné dráze jako montéři, jako opraváři, opravovat tam družice na palubě raketoplánů,
když je nebylo vhodné odvést na zemi, tak se opravili přímo tam. To nebyla vždycky jenom údržba Hubbleova teleskopu, to třeba byly opravy telekomunikační družic, té sluneční laboratoře, družicové a podobně. Na konci 90. let došlo ke startu prvních dílů Mezinárodní kosmické stanice a postupně se rozvíjela a vyvíjela, tak jak ji vidíte zde. Vpravo dole je pak aktuální stav, tak jak v této chvíli vypadá. Ta konfigurace ještě stále není hotová na počet dílů nebo na hmotnosti. Jsme tak někde za polovinou, někde mezi polovinou a dvěma třetinami. Pak, když se všechno povede zvládnout bez problémů, tak by měla být stanice dostavěna do roku 2010. Musí, protože pak už nebudou mít Američani k dispozici ten dosluhující raketoplán. Takový náladový pohled na slunce, nad zemí, musí to být krásné. Ostatně běžte se pojet někdy do kina IMAX, tam jsou ty záběry velmi dobře vidět a jsou velmi sugestivní, jak vypadá naše planeta z oběžné dráhy. Bez zpátečního lístku bych to rád dopřál mnoha politikům, ten pohled. Američani nebudou mít v budoucnosti raketoplán, nicméně bude konečně k dispozici orbitální stanice. Jak víte, Space Shuttle, to je vlastně ten člunek, který měl létat mezi družicovou stanicí a mezi naší zemí. Když bylo jedno, nebylo druhé, když bude konečně dostavená mezinárodní stanice, nebude už ta levná doprava. A nebude vlastně na americké straně žádná doprava. Chystá se sice nový program, jak víte, raket Ares 1 a 5, připomínajících tím jmenováním Saturna 1 a 5, kdy kosmická loď, asi tak trojnásobně velké Apollo, ostatně to tady vidíte před sebou, v této chvíli míří s posádkou k orbitální stanici. Ale takovýhle pohled se v reálu naskytne nejdříve kolem roku 2014. Nejméně 4 roky budou Američani dělat, že nemají moc ani o stanici zájem a že až to spravuje na své náklady tady někdo jiný v Evropa, Rusové a tak. Po roce 2014 najednou jejich zájem bude zase větší, protože budou mít k dispozici transportní kosmickou loď. Až bude stanice hotová, bude vypadat asi takhle. A počítá se samozřejmě se segmenty nejenom americkými, počítá se i se segmentem ruským, včetně dopravní lodi, staričké klasické lodi Soyuz, ale už dávno vybavené novým zařízením. Takže vlastně jenom ten obal je pořád stejný nebo stále podobný, dejme tomu. Někde Škutina v Prezidentově vězně, myslím, říkal, jak ten inženýr pořád přesvědčoval všechny. Jenom ten luft v té televizi je český, všechno ostatní je koupený. No, tak to je trošku podobné. Už jenom ten obal je stejný jako v minulosti. Všechno ostatní už je nové, moderní, na úrovni roku, dejme tomu, no, tak 1999. Nicméně užitečný. A budou tam taky, nebo měly by být modul evropský Columbus i dva moduly japonské. Otázka je, co všechno stihnou Američani vynést na oběžnou dráhu, než se přestane používat nebo než bude mimo provoz americký raketoplán.
V této chvíli je na oběžné dráze, jak víte, nová, teď už 16. v pořadí základní posádka. Skutečně mezinárodní, protože je tam Rus, je tam Američanka a je tam příslušník Malajzie. Ten je jaksi za peníze. A zůstane na oběžné dráze jenom do návratu té základní posádky 15. No nicméně takový krásný náldový obrázek je vlevo dole. Ruský Sojuz, TMA, s ruskou, nikoli sovětskou vlajkou a vpravo s americkou vlajkou. No něco nevídaného, kdybyste o tom mluvili před 15 lety, tak vám nikdo nevěřil. Americký raketoplán by měl startovat 23. října, snad startovat opravdu bude a zase tady je posádka na z toho vpravo jeden z těch kosmonautů zůstane na oběžné dráze jako člen té 16. základní posádky ISS. No, přemýšlí se o dalších systémech, které by zásobovaly kosmickou loď, když to nebudou dělat Američani. Tak je tady trochu zvětšená ruská nákladní loď Progress. Není to Apollo, prosím vás, to je jenom tak jako pro měřítko tady, ale je to ATV Jules Verne, automatická nákladní loď západoevropská. Ta by mohla sloužit v budoucnosti. Rusové připravují nový systém po Sojuzech, a ten by měl být hotov až někdy kolem roku 2012-2013, tedy ne o mnoho dřív než ten americký systém Orion, určený primárně pro měsíc, ale ve zjednodušené a počáteční verzi i pro zásobování ISS a dopravu posádek. Japonský a evropský modul totiž nejsou pro lidi, ty jsou pro náklad. A ten ruský Clipper, ten by mohl být jako jakýsi raketoplán vezený klasickou raketou, tedy myšlenka, jaká byla použita i třeba svého času u té energie, by měl být něčím, co vlastně by všechny země světa velmi nutně potřebovaly, ale o něco dřív. Rusové uvažují o tom, že ten Clipper by byl v zásadě použitelný po určitých úpravách i pro dlouhodobé lety k měsíci a případně ještě dál k Marsu, ale do té doby je prozatím poměrně dost dlouhá doba. Starty klasickou raketou Zenit, jaká dosud v minulosti nikdy posádku nevynášela. No a klasické Apollo po steroidech, po léčbě steroidy, jak se vyjádřil jeden ze šéfů americké NASA, tedy raketa Ares-1 s asi třikrát větším Apollem, startuje ze Země, dole vidíte na tom obrázku vpravo, že se tam zase používá ten pásový dopravník, jaký kdysi byl zkonstruován pro obří Saturny 5. No a ten americký harmonogram je sice skvělý, je báječný, ale kdo ví, jestli vůbec bude splněn první let s posádkou toho nového systému až koncem roku 2012, pak lety kolem Země a co se měsíce týče, tak nejdříve koncem příštího desetiletí, tedy v roce 2019 kolem Vánoc, by měli další lidé začít létat na měsíc. Mezitím už budou létat individuální jednotlivé skupinky nebo jednotlivci, ale zdaleka ne ještě na oběžnou dráhu do nějakých hotelů.
budou vyskakovat po balistických dráhách do výšek kolem 100 kilometrů, raději o něco víc, protože podle amerických norem je to začátek vesmíru oficiální. Tam by se dal dát pomyslná cedule, tady začíná vesmír, tedy nad 100 kilometrů, pod 100 kilometrů všichni uznávají, že převládá vliv zemské atmosféry a i ruské sojuzy, i americké raketoplány vstupují do zemské atmosféry právě ve výškách kolem těch 100, 105, 106 kilometrů. Tak zhruba do takové maximální výše budou létat tyhle raketoplány Rutanovy a nebo další. Víte, že už takové pokusy uskutečněny byly a byly úspěšné. Teď jde o to postavit taková letadelka hezká pro víc lidí, aby to bylo jaksi komerčně zajímavé. Měsíc nás lákal nepochybně od začátku stvoření člověka inteligentního. To už profesor Dittrich psal o tom, že vlastně malé dítě jako první kosmické těleso nebo první kosmický objekt vnímá měsíc, už když je v kočárku, kdežto slunce je jaksi zdroj života, zdroj tepla nebo něco takového, ale jako kosmické těleso ho nevnímá, vnímá ten měsíc, krásný měsíc. Nevidíme jeho dorácenou stranu, tu jsme poprvé poznali díky sovětské sondě Luna 3, snímky měsíce a země dohromady jsou známy z programu Apollo nebo ruských zondů, ale takový záběr jeden hezký přinesl i první fotografující družice na druhou, tedy družice naší družice, měsíc našeho měsíce. Ten termín nemám ze své hlavy, ten razil jako žert profesor Pešek, kterému tam někam na nebesa posílám úctivý a srdečný pozdrav jako jeho bývalý žák. Víte, to byl ten raketový nadšenec, raketový specialista, dostal v roce 1929 patent na raketový motor. Znal se velmi dobře s von Braunem, znal se se všemi specialisty raketovými, profesorem Frankem G. Malinou, naším krajanem v Americe, tvůrcem prvních raket s Theodorem von Karmanem, a na stará kolena začal propagovat kontakty s mimozemskými civilizacemi v tom dobrém slova smyslu, tedy považoval pátrání po těch signálech jako určitou motivaci, za určitou motivaci, která může přinést a taky přináší spoustu dalších vedlejších produktů. Tak, jsme u měsíce, tohle je zajímavá sonda typu Ranger první generace, kde ta koule měla přistát na měsíci, ale takovým tvrdým způsobem, secekrát tvrdým, měla se úplně roztřískat, jenomže byla obalena aparatura balzovým dřevem, pokud jim tak jediný případ použití dřeva balzy v kosmonautice, a ty přístroje to měly vydržet. Ty poslední Rangery, 6 ještě byla neúspěšná, ale 7, 8, 9 stejného typu jako ta 6, přinesly skvělé záběry, jako kamikaze se vrhaly na měsíční povrch a přinesly báječné snímky. Ono přistát na měsíci to nebylo tak jednoduché, to věděli Američani a ještě lépe to věděli Rusové, kteří dlouhou dobu nebyli moc úspěšní. V době, kdy už to Američani zvládali díky pilotům, to ještě stále nešlo Rusům, protože se spolehali na automaty, museli spolehnout na automaty. Nicméně posléze i Rusové v podobě Luny 16, 20, 24 přivezli vzorky měsíčního materiálu, dokonce i z určité hloubky vyhrabané nebo vyvrtané až na Zemi, a to bez posádky. Stejný systém dopravil na měsíc i dvojici lunochodů. Velmi zajímavých technických zařízení. Škoda, že už tam ten třetí naletěl. No a pak následovala éra Apollo a konec.
od vlastně roku 1972 byl měsíc jakoby mimo náš zájem. Není to tak úplně pravda, spíš mimo zájem techniků a politiků, protože věci měly co zpracovávat. Ještě před několika roky dodělávali zpracování snímků z těch lunar orbiterů, protože to, co se dělalo v 60. a 70. letech, to byla taková doslova raketová věda, kdy se všechno dělalo velmi rychle s přehlédnutím k cíli a zpracování skutečně základní mapování sice odborně zajímavých oblastí, ale nezajímavých z hlediska třeba přistávání posádek na měsíci, zůstávalo takzvaně napak. Prospektor odhalil, že potvrdil to, co zjistila sonda Clementine, že totiž v oblasti pólů by mohl být vodní led, byť v podobě velmi jednoduchých zrníček ledu, smíchaných se spoustou prachu, se spoustou měsíčního regolitu. Nechtěl by být v podobě té technické popelky, která to bude jednou přebírat a bude oddělovat tu vodu, ale pak, když to bereme vážně s výzkumem a využíváním měsíce v budoucnosti, tak se tomu nepochybně nevyhneme. Velmoci i další země se už na ten měsíc zase začaly těšit, jak na příliv nových informací, tak především na praktické využití. Prvním krokem k tomu jsou sondy. Teď se začalo sondou japonskou. Tady vidíte, je na oběžné dráze úspěšně kolem měsíce. Teď mění tu vzdálenost postupně na pracovní dráhu. Tu zaujme někdy v průběhu listopadu a pracovat na ostro vědecké by měla systematicky by měla ta hlavní družice někdy v první polovině prosince. K té družici pracují nebo budou pracovat ještě dva subsatelity 50-kilové, každý z nich na jiné dráze. To je ten mnoho stěn vlevo nahoře. A tady jsou vidět tenhle mnohostěn, tady je na té sondě. Těsně před startem je nějaká podobná, o něco menší, jednodušší a taky zajímavá družice měsíce čínského původu. Nevím, kdy zatím bude přesně startovat. Já osobně bych řekl, že někdy opravdu v nejbližších dnech začal sjezd čínské komunistické strany. Skvělý dárek. Taky bude vysílat písně. Ale bude samozřejmě už mezi tím, Číňané postoupili, bude dělat i spoustu vědeckých experimentů. Tak tady je ta japonská mise. Jsem moc letěl ku pchnu. Tak, tady je čínská. Víme poměrně dost o té sondě, ale hlavně víme dost o nosné raketě CZ dlouhý pochod 3A. No a na tuším 7. dubna nebo března, teď promiňte, nevím, myslím, že 7. dubna příštího roku je připravena první indická družice. No a na podzim příštího roku by měla startovat i americká velká observatoř na dráhu kolem měsíce, takže pokud se to všechno sejde tam a budou pracovat v komplexu, bude to skvělé. Dohoda zatím je, že budou pracovat společně ta indická a americká, jak tam vpravo dole je vidět. Indové mají dneska k dispozici docela slušné rakety, takže pro ně není problém dostat tu družici až na dráhu kolem měsíce, i když tak složité experimenty v minulosti ještě nedělali. No a tady je ta americká na podzim příštího roku.
Ten výzkum přístrojový bude ve dvou fázích pokračovat i v budoucnosti. Tohle je ruská sonda s japonskými penetrátory, která by v této nebo trošku jiné podobě se měla dostat na dráhu kolem měsíce někdy v roce 2012. V té době už tam budou ovšem přistávat první robotická vozidla. Možná některá z nich budou přístupna jaksi za poplatek veřejnosti a bude se všechno schylovat k přistání nových prvních lidí na měsíci. Noví Armstrongové, Aldrinové a Cernanové se tam začnou postupně vyloďovat po roce 2019. No a teď jde o to, kdo další. Možná, že s Američany poletí v první nebo ve druhé expedici i první Japonec a bude spolu s Američany stavět postupně takový stálý příbytek na měsíci. Dá se mu říkat první měsíční základ nebo kosmická stanice. Na rok 2024 uvažují o přistání na měsíci také Číňané. Tady víte jejich robotické vozidlo, které se mezi tím bude projíždět po měsíci, sbírat vzorky a některé z nich nějaký jiný systém, nebo pak astronauti odvezou zpět na Zemi. No a kolem roku 2025 hovoří také Indové o tom, že uvažují o samostatném letu na měsíc svými kosmonauty a svojí raketou. Do jaké míry je to reálné, nevím, ale řekl bych, že je poměrně dost reálné. Indové je pravý bengálský tygr. Jak víte, startuje se ze základny Sriharikota, která je v Bengalském zálivu. Nepochybně na počátku příštího desetiletí by mělo dojít k oprášení kdysi sovětského ruského programu letu kosmických lodí zond v nové verzi, které by s jedním až dvěma kosmonauty, teď tedy se dvěma kosmonauty, obletěli hladce měsíc po elliptické dráze a vrátili se zpátky k Zemi. Tedy to taková kosmická turistika, opravdu se vším všudy, tedy vpravo vidíte, vlevo vidíte, nevystupujte a jedeme dál. Tak něco podobného se tady chystá. Vrátil bych se na pár obrázcích k té minulosti raketové techniky věnované letům na měsíc, zatímco vpravo úspěšně startuje ten americký Saturn 5. Vlevo je velmi zajímavě konstruovaná ještě Korolevova raketa, jeho pohrobek nakonec, která se zkoušela v koncem druhé polovině 60. let. Bohužel neúspěšně. Nicméně starty se zdařily a je to škoda, já toho osobně lituji. Loď Soyuz, kterou jste znali a kterou znáte v dnešní verzi, podobnou, jakou používají nakonec i Číňané, čínská kosmická loď je Soyuz a není to Soyuz, je mu to velmi podobné, ale postavili to Číňané sami a trošku podstatně vylepšili. Tak ten Soyuz měl být použit i jako součást letu na měsíc. K němu pak měla přibýt ještě přistávací sekce, nicméně to propojení nebylo takové jako u Američanů, aby se dalo prolézt tunelem vnitřkem a bylo zapotřebí, aby ten jeden kosmonaut jediný, který ze dvou činné posádky měl přistát na měsíci, přelézal do toho přistávacího člunu, tady je takový originální tvar toho člunu, aby přelézal vně, tedy ve skafandru vně, usadí se do toho člunu, odstartuje směrem k měsíci, přistá na něm, bude sám na měsíci a sám odstartuje zpátky. Poněkud riskantní a nakonec on ten kolega, druhý astronaut by asi nebyl v případě kardinálních technických problémů stejně nic platný.
Zajímavé je, že tohle zařízení Rusové zkoušeli v předstihu a velmi úspěšně, tedy start toho motoru, start oddělení a podobně, na oběžné dráze kolem Země. Podobně jako to dělali Američani kolem Země a u Měsíce s posádkami, tak to dělali Rusové bez posádek v rámci série Družic Kosmos. Já mám pohled na Saturn 5 hrozně rád, takže se omlouvám, že jim prošvikovávám spoustu oblastí, ale teď se to zrovna hodí, takový pohled, nádový pohled na Saturn 5 na tom pásovém dopravníku. Tady v tom kanálu prý jsou aligátory, já je tam neviděl. A nikdo z těch kolegů, kteří tam kdy byli na Cape Canaveralu, tak je neviděl, ale povídej, jak tam jsou. No. Tak hezký záběr na starou kosmickou kabinu Apollo, kosmickou Apollo. Ta nová, prosím vás, bude úplně stejná do puntíku, jenom třikrát větší. Pro mě osobně ten nový plán letu Američanů na Měsíc je trošku zklamáním, ale třeba to bude v pořádku. Někdy asi není zapotřebí jít za každou cenu kupředu s technikou, když je něco vyzkoušeno, možná je šikovné se zastavit u toho, ještě to jednou použít pořádně s novým vybavením, s novou kvalitou řízení a podobně. Vždyť jak obrovské množství věcí se změnilo od té doby. To, co na povrch, na venek vypadá obdobně nebo úplně stejně, je vlastně vybaveno něčím úplně jiným. Tak 6 přistání úspěšných na Měsíci se uskutečnilo. Poslední Apollo 17, Sonnen, Cernan a Schmidt. Tak tady je kosmická. Tady je mimochodem jeden jediný fotografický záběr opravdu Neila Armstronga. Ty všechny záběry jsou focený Armstrongem a je to Aldrin. On totiž jaksi tuhle kazetu Aldrin zapomněl přenést z té měsíční sekce přistávací z toho pavouka do Apolla a zůstali tedy mimo dosah kosmonautů. Čili na těch záběrech statických, které jsou, je vždycky Aldrin focený Armstrongem. Armstrong je tam jenom v tém takovém tom pohledu do přílby, ten odraz jeho, a pak tenhle záběr. Plaketa Přišli jsme v míru jménem celého lidstva je známá plaketa, jenom tak se vždycky uculuju přemýšlence, jak ti mimozemšťané budou dlouho přemýšlet, nebo snad jednou naši potomci, kdyby zapomněli na to, co bylo, a budou přemýšlet, jak se do té malé kabiny vešli 4 kosmonauti, že jo. Je tam Armstrong, Aldrin, Collins a ještě nějaký Nixon. No a tenhle záběr mám taky rád, protože je ukázkou toho, co se dá dneska všechno vyrobit. Je to opravdu záběr z Měsíce a 2 z těch kosmonautů jsou opravdu astronauti, kteří tam byli. Všichni ostatní jsou tam v kopírování, ale jsou tady, sešli se tady všichni, kteří na Měsíci přistáli. 2, 4, 6, 8, 10, 12 jejich. Já jsem to publikoval, ten obrázek, nebo nechal publikovat v knížce Astronauta Cernana v jeho českém překladu, co vyšel v akademii, a jako na potvoru v textu vynechali toho Armstronga. Tak to teď napravuju. Myslím, že mezi takové husarské kousky patřilo přistání Apollo 12 přesně těsně vedle stahičkého serveru 3 s tím, že to zařízení částečně odštípali, částečně odmontovali a přivezli tu optiku a kabeláž
a ještě ten pantograf, který tam byl, kosmonauti až na zem. Salutování u vlajky, oblíbená činnost amerických astronautů. Ale Američani jsou, nezapomeňte, hrozně jaksi patriotičtí, poctivě řečeno. V 68. roce řada lidí za českou vlajku dávala život. Takže to není asi výsada jenom Američanů. Tady jsou dvě nové americké rakety, které by měly vévodit příštímu desetiletí v kosmonautice a snad ještě mnohem, mnohem déle než jenom 10 let, když budou dostatečně spolehlivé. Je to taková kombinace toho, co už je k dispozici, nic super nového, snad na nejvíc nějaký řídící počítač, ale technika je principiálně stejná. Vpravo je menší raketa ARS-1 pro dopravu posádky a té klasické apolácké kabiny. Vlevo je větší raketa pro dopravu toho měsíčního přesadacího člunu nového a servisní sekce. V obou případech je použito těch boostrů, těch startovacích motorů na pevné pohonné látky, těch, co selhali při startu raketoplánu Challenger. Tak pár takových hezkých záběrů. Vidíte, přistávací člun, ten se trošku liší od toho klasického Apolla. Ale jeho úkol je stejný. Rozdíl bude pouze snad v tom, že čtyřčlenná posádka, která se tam vejde, bude celá kompletně přistávat na měsíci. Ale při tom prvním letu prý ne, to bude jenom trojčlenná posádka a zase jenom dva přistávají na měsíci. Čili až od roku 2000 nebo 2021. Tak, přistání na měsíci. To je asi nějaké pokročilejší, protože už je tam jakýsi dopravník. A přistávat, to je taky trošku maličko rozdíl, přistávat se bude na takovémhle airbagu, na padácích samozřejmě, na airbagu a na pevné zemi, nikoli na vodním oceánu. Schéma celého toho letu je tady vyobrazeno, čili setkání na oběžné dráze dvou lodí při dvou startech, tam pak spojení dohromady, takzvaná transpozice Apolla a odlet od Země směrem k měsíci. Ještě si hraje úplně samo ten počítač. Já už bych tu nemusel být. Ne, technika si nebude dělat sama, co chce. Tak, sluneční soustava je před námi. Nebudu teď se pouštět do toho, co je planeta, co je trpasličí planeta, co jsou měsíce. Nás to zajímá z hlediska kosmonautiky. A první sondy, které odstartovaly ze Země, o těch jsme vůbec nevěděli k planetám. To byly ruské rakety, které v roce 60. odstartovaly směrem k Marsu, nebo měly letět k Marsu, zůstaly na Zemi a varovaly. Ale to není věc, na kterou bychom se měli posmívat. První americká vesmírná meziplanetární mise zůstala také na Zemi, protože raketa havarovala. To byl Mariner 1, dvojka, spolu jako ta jednička, měli směřovat k Venuši. Venuše pak byla skutečně tou dvojkou navštívena. Takže tam ve foaje jsou krásné obrázky a závidím tak nádherně udělané obrázky. Ale u toho jednoho si opravte text, tam je Mariner 1 k Marsu, tak nikoli k Venuši.
Kolem Venuše to ostatně vedlo sondu jednu Mariner, zatím jedinou, i k další planetě blíž ke Slunci, k Merkuru. Takže tady máme Merkura. Já se omlouvám, jsem trošku jaksi indisponovaný, takže se musím vždycky trochu napít. Ale je to voda jenom. Takže Merkur na snímcích z kosmické jedné jediné lodi, nebo sondy, a k Merkuru teď letí další sonda, ta je na cestě mnoho let, startovala v roce 2004, no a vidíte, díky kosmickým drahám, nevedoucím přímo k cíli, je ta cesta opravdu velmi, velmi dlouhá. Následoval průlet kolem Země pro urychlení, pak dva průlety kolem Venuše, zase z důvodu urychlování postupného gravitačním polem té planety, a až v lednu příští roku by měla poprvé proletět sonda Messenger kolem Merkuru. A nezastaví se, prosím, poletí po dráze kolem Slunce, tak, aby navštívila třikrát za sebou v těch následujících obdobích Merkura, proletěla těsně kolem něho a na oběžnou dráhu kolem Merkura bude uvedena až v březnu roku 2011. Tak to Merkur dostane konečně svoji umělou družici a budeme systematicky tu planetu zkoumat. Další se počítá s japonsko-evropskou sondou Pepi Colombo až po různých odkladech, až tak, že bude startovat někdy v první polovině příštího desetiletí a zkoumat začne někdy kolem roku 2020. Venuše je blíž, máme to jednodušší k ní, ale přesto žádné další sondy bezprostředně teď nechystáme až kolem roku 2011, japonskou sondu. Největší úspěch asi u té planety měla sonda Magellan, kterou tady vidíte při startu z paluby raketoplánu. Získávala snímky v ultrafialovém i ve viditelném oboru. Ve viditelném oboru toho moc není vidět, v ultrafialovém víc. A úplně nejlepší byly její radarové záběry, které eliminovaly hustou atmosféru a ukázaly, jak to vypadá na povrchu doopravdy. Byly doplněny ještě sondami ruskými Věněra, kterým se podařilo na povrchu přistát, začít pracovat v těch pekelných podmínkách, pohledět panoramatické záběry a odeslat je na Zemi, a to všechno ve 3/4 hodině dřív, než sondy přestaly pracovat, než se zkrátka uškvachila jejich technika a přestaly být aktivní. Počítači pak zpracovali ty obrázky z vrchu, z oběžné dráhy, do takových krásných scenérií, ještě když jsou dobře přibarveny, tak vidíte, že to je opravdu nádhera. Barvy jsou tady umělé, takže tak úplně zlaté to na Venuši není. A výškové rozdíly jsou 5x vyšší, než je skutečnost, takže ten povrch je mnohem hladší, ale je to hezké. Tady jedna z těch Věněr, která nesla také radarovou aparaturu, a sonda Phobos, to nevím, proč mi jsem dal, já se omlouvám, ale sonda, která byla schopna vyslat do atmosféry té planety pouzdra, a konečně sonda, která tam teď pracuje na oběžné dráze, sonda Venus Express, a pracuje a vysílá informace. Velice, velice úžitečné a zajímavé pro především meteorologii.
Mars je asi nejzajímavější planetou z hlediska našich plánů do budoucnosti i z hlediska toho hledání života někde mimo naši Zemi. Tady jsou sepsány všechny sondy, které k Marsu startovaly. Ty, které jsou červeně, byly neúspěšné, takže, jak vidíte na té straně sovětsko-ruské, jich je víc neúspěšných, ale přece jenom i na té americké. A posledně řečeno, některé ty neúspěchy americké jsou takového rázu, že by na ně Američani hrozně rádi zapomněli. My na ně nezapomínáme, ale nebudeme se tomu posmívat, budeme to brát jako určité memento mori do budoucnosti, jak se nemá zlehčovat třeba kontrolní systém v oblasti přijímání techniky, jak se mají věci nejprve simulovat na počítači, než se vyšlou sondě. Sonda Phobos 1 přestala pracovat, protože jí byl vyslán omylem špatný signál. Ona se zachovala přesně tak, jak jsme jí přikázali. Když řekneme sondě, vypni se, no tak se vypla. No, že to někdo zvoral, to už je lidská chyba. No, nesmíme se, alkohol může hrát určitou roli u ruských kosmonautů, ale ona taková viska je docela silná, taky docela dost a mohla by hrát podobnou chybu Američanů. Nehrála zatím, pokud víme, ale hrála třeba roli to, že se šetřilo, že se přejaly informace v JPL tak, jak byly dopraveny od výrobce. Jestliže byl nový program, tak byl vyslán rovnou na sondu. Sonda z toho měla nepochybně chvilku trošku guláš, ale pak se podřídila tomu, co jí bylo vysláno. Opět poslechla na slovo. Poslechla tak na slovo nebo na číslo, že se řídila informacemi nejprve v metrickém systému a pak v tedy anglosaských měrách, což nutně muselo pak způsobit určitou kolizi s realitou. A kolize byla tak velká, že sonda schochela v Marsově atmosféře. Řídila se přesně pokyny, ale ono 76 kilometrů je něco jiného než 76 mil. Nicméně slavnými zůstanou navždycky sondy Viking, dva přistály na Marsu, dlouhou dobu pracovali, déle než se očekávalo. Vpravo pak jsou dva záběry ukazující stejný objekt. Jednou je v takových hrubých barvách, ale i s pokryvem jakousi jinovatkou, mech to není, a prachem. A vpravo pak je ještě bez toho pokryvu, ale za to v barvách, o kterých soudíme, že jsou nejspíš asi ty pravé. Asi tak vypadá doopravdy Mars. Ono je to velmi těžké to stanovit, protože v ultrafialovém světle, které tam tady je poměrně intenzivní, bude i vjem, barevný vjem člověka, který bude chodit po Marsu, trošku odlišný od vlastně těch skutečných barev. No, hezký pohled na Mars, ale to jsme ještě netušili, co Mars asi skrývá. Zjistili to až další sondy, jak z oběžné dráhy, tak především tedy z povrchu samého. Přistání maličkého vozítka Pathfinder bylo vynikající, absolutní jedničkou v oblasti techniky. Uvážíte-li, že původně šlo vlastně o takovou dětskou hračku skoro, která byla míněna jako model, pracovní model ve zmenšené velikosti a nakonec byla vyslána k Marsu pod názvem Sojournerová a pracovala tam déle, než se původně očekávalo. Dokonce možná pracovalo to vozítko 10-kilové delší dobu než sonda sama. Sonda totiž přestala z důvodu teplotních problémů s elektronikou
přestala předávat informace na zemi, přestala tedy vysílat. Vozítko ovšem se mohlo spojit pouze s tou sondou samotnou a nebo se řídit příkazem, že když by nedostalo žádný pokyn, má zaparkovat a začít jezdit v pravidelných okruzích kolem té hlavní sondy. Takže já si tak představuji, jak ta sonda už nebyla v provozu, nebylo možné spojení se zemí a to plné malé vozítko pořád pomaloučku jezdilo a pořád čekalo, jestli se někdo ozve ze země. Docela příběh na hezkou science fiction povídku, kdyby to někdo uměl napsat. No, dnešní vozidla dvě, která tam jsou, jsou mnohem větší. Mají hmotnost ne 10, ale 174 kg větší rozměry. A hlavně ta vozidla jsou fantasticky neúnavná. Původně se očekávalo, že by byl úspěch, kdyby fungovala tak 30 dnů. Pak 90 solů bylo maximum sol ten den na Marsu, o maličko delší než na Zemi. No a vozítko Spirit přistálo zde, vozítko Opportunity tady, víte, trošku rozdílný terén. Začali pracovat a pracovali měsíc, 2 měsíce, 3 měsíce. Pak už to bylo 700 solů v těch oblastech dvou míst přistání, kráter Gusev a Meridiani Planum. No a teď, dneska, teď odpoledne, je to u Spirit 1345. sol v provozu. Přečkali zimu a tak dále. U Opportunity je to 1324. sol. To je fantastické. Mimochodem jsou tady i místa přistání Vikingů obou a Pathfinderu. A pár zajímavých záběrů z Marsu. Tady zvlášť zajímavý záběr na Marsu, jeden meteorit impaktní, ten dole. Takže docela myslím, že se podařilo tu oblast projezdit a prozkoumat tak, jak nikdo netušil o tom, že by se něco mohlo podobného podařit. Včetně odvrtávání vzorků z kamenů, včetně jejich jednoduché analýzy chemické, včetně velmi složité práce manipulátoru a kamer na něm. Tady vidíme, co udělala všechno za prvních 1300 solů Spirit. Přistání do oblasti si musím posvítit do očí, abych viděl, že to je tak tady. Tadyhle přistání, pak cesta sem k tomu kráteru, pak výprava k horám, to nejsou modré hory v dáli, ale pohoří, vystoupání do relativní výšky asi 150-180 metrů a pak se zpátky sešup a světí dolů. A druhý mer Opportunity, přistání do oblasti kráteru, zase nedaleko toho kráteru Eagle, tadyhle. A pak dlouhá cesta do Tipperary, až dneska dál, do oblasti kráteru Victoria. Jízda po valu toho kráteru a pak sestup do hloubky několik metrů pod okrajem kráteru, kde se teď nachází sonda a pracuje. Tady vidíte Opportunity, ta dokonce je fotografována z oběžné dráhy díky té nové sondě na oběžné dráze. Její rozlišení už je takové, že tu sondu nám tady hravě ukáže.
No a tady ještě jednou ta jízda a jízda kolem po okraji kráteru. Tak to je, myslím, něco, čím jsme absolutně nečekali, co s čím jsme nepočítali, co jsme absolutně nečekali. Teď končí na severní poukouli zima, začíná jaro v prosinci, tak uvidíme, jak dlouho ještě sondy budou pracovat. Specialista na to prohlásil jaksi vědcům v NASA, můžeme mít dneska poslední obrázky a poslední činnost té sondy a mohou klidně vydržet ještě 3 roky. No, hlavně vydrželi zimu, vydrželi výrazné stemnění. Já myslím, že ty obrázky vlevo nahoře jsou velmi výstižné, to je okolí Opportunity, focené v několika dnech za sebou. Tam je 12. asi 5. sol a další je 12. 30. nebo 20. to už je jedno. Zkrátka vidíte, jak se v podstatě zneprůhledňovala v době písečné bouře atmosféra. Nicméně to všechno už je dneska zase na původní úrovni a dokonce díky vánku a takové inovace, která k tomu namrzla, ta zaprášená sonda, když to rozstalo, tak to vlastně vzalo s sebou i ten prach, takže je zase znova očištěná. A nebo tam byli Marťani, to já nevím. Ale odborníci vysvětlují takhle tou inovatkou. Obě sondy jsou v této chvíli zase v pohybu, v provozu a víceméně jim nic podstatného nechybí. Na Marsu voda je, samozřejmě musí tam být, co už dneska víme. Otázka je přesně, jaká je koncentrace té vody, kde je na povrchu, kolik je uvnitř. Takže tady je ta oblast, kde je zřejmě podprchová voda, neboť je tam mnohem více vodíku. Na informacích z gamma ray, z toho spektrometru gamma, to do červena jsou oblasti spíše vysočinné a tam je taky málo té vody nebo vodního ledu. V oblasti pólů je jí mnohem, mnohem víc. Jak vypadá oblast pólu, nám ukazuje jeden ze snímků z evropské sondy, Mars Express, to je, myslím, nádherná krajina, nádherná scenérie ukazující hluboko pod námi severní okraj polární čepičky na Marsu. Jiná oblast, která zřejmě souvisí se zaprášeným ledem. A získáme teď informace i podporuchové. Získávají je Američani, získává je i Mars Express, ta evropská sonda. Informace zatím jenom předběžné. V ochranném krytu je teď na cestě sonda Phoenix, která byla vlastně ušetřena kdysi likvidace. A s novým přístroji a trošku s novými úpravami byla znovu vypuštěna k Marsu. Svého času byl ten let odvolán z důvodu nedostatečné důvěry v americkou techniku. Tak teď už je to snad v pořádku. Sonda tam směřuje, bude přistávat zase na takových těch klasických nožičkách, jako kdysi servery na měsíci anebo vikingy. Je tady dobře vidět ta dlouhá lopatka pantografická. No a takový mezičlánek před velkou laboratoří o hmotnosti několik set kilogramů pohyblivou, která se zřejmě bude snášet trošku jiným způsobem, bude se přistávat za pomoci zase raketového motoru, žádné airbagy, ale pravděpodobně bude sloužit ten přistávací modul jako jakýsi jacháb, kde se pomalu bude na laně spouštět to vozidlo
už rovnou v tom pojezdovém stavu. Tak nějak takhle by to mělo vypadat. Nahoře je obrázek rádoby z Marsu, dole je obrázek tohoto zařízení už provozně vyzkoušeného na Zemi v laboratoři, ale ještě bez těch přístrojových částí. Tady je podobný systém už zkoušený na Zemi jako prototypové zařízení. Tady vidíte zhruba velikost porovnání s techniky průměrného vzrůstu. No a tady je porovnání toho, k čemu nikdy nedojde zřejmě, protože místa přistání budou vybrána úplně zase jinam, ale vzadu je ten současně fungující mer, nevím, jestli je to Spirit nebo Opportunity, a vepředu je ta nová velká laboratoř, která by měla na Marsu začít pracovat někdy v roce 2010. A o dva, o tři roky později by měl na Mars následovat i evropský pojízdný mobil. Mezitím v roce 2009 by měla odstartovat k Marsu ruská sonda s mezinárodní vědeckou účastí, sonda Phobos, a ta by měla pod názvem Phobos Grunt odebrat vzorky měsíce Phobos a dopravit je až na Zemi. Takže se máme na co těšit, protože to bude fungovat. Bude to zpestřeno ještě tím, že malý subsatelit, který bude doprovázet Phobos na oběžnou dráhu kolem Marsu, bude čínský. No a začne éra stavění nejprve velké základny na měsíci a posléze doufejme podobné základny i na Marsu. O pilotovaných letech na Mars se hovoří hned v další fázi, to znamená, jestliže se počítá teď oficiálně s přistáním dalších lidí na měsíci kolem roku 2020 až 2025, tak někdy v té době, kdy tam přistanou první Číňané, by už mohli být vítáni v malé stálé laboratoři americké. Poctivě řečeno, ono to asi nepůjde tak rychle, jak si teď zatím malujeme, protože ten předběžný plán nepočítá s více než dvěma starty ročně. To znamená, ano, lidé tam mohou delší dobu pracovat než kdysi v programu Apollo, ale budou zase jenom na nejvýš dvě výpravy za rok. No a za ty dvě výpravy za rok se toho tak moc zase postavit nového nedá. Ale přesto předpokládejme, že z nějakých starých vyhrazených modulů, záměrně to takhle nazývám, tam vznikne tedy cosi nějaký příbytek, kde by mohli lidé mít dočasné pracoviště i dočasné bydliště. A eventuálně se vydávat do okolí v řízených vozidlech, tak jako tady ukázáno, nebo tak jako vpravo se začít šplhat po marsovských kaňonech. Američani si představují, že by to ty výsadky na Mars mohly začít někdy v roce 2030. 5 nebo 37. V každém případě říkají, že až se bude slavit dalších 50 let po Sputniku, takže už na Marsu lidé budou. No uvidíme. V této chvíli mezi takové novinky patří, nebo zajímavosti patří i let ke dvěma, dříve se říkalo planetkám, dneska můžeme říci jedné trpasečí planetě a jedné planetce, nejprve k Vestě, pak k trpasičí planetě Ceres. Sonda Dawn je úspěšně na cestě a pomocí jontových motorů, tedy oni tam jsou tři, ale pracovat bude vždycky jenom jeden, budou se střídat, by měla změnit svoji dráhu tak, aby nepodléhala pouze jen zákonům gravitačním.
Gaspara, Eros, Ida jsou planetky klasické, o kterých jsme slyšeli a byly fotografovány. V porovnání s nimi je tady Vesta a Ceres. Vesta jako nepravidelný těleso, Ceres jako tedy kůlové. Už máme dávno za sebou první výpravy k Jupiteru. Asi nejzajímavější byla sonda, která se stala umělou družicí a dokonce nesla pouzdro, které se vnořilo do atmosféry a zkoumalo tam atmosféru během několika desítek minut. A zatím nejdál fungující těleso u nějaké planety je u Saturnu, sonda Cassini. Víme o ní, že nesla pouzdro, pouzdro se jmenuje Huygens. My tam připravíme, nebo paní kolegyně bude tak hodná, připraví malou ukázku toho, jak to pouzdro Huygens přistálo měkce na povrchu měsíce Titán. Informace o Saturnu nám teď chodí fantasticky rychle, fantasticky často. Průlet kolem Saturnu v oblasti těch prstenců planet mezi prstencem a planetou byl skutečně husarský kousek, ale máme za to skvělé záběry planety samé, atmosféry té planety, prstenců i detailů prstenců s měsíci, tady Prometheus a prstenec F, velmi zajímavý záběr různých vln v těch prstencích a tak podobně. A taky informace o měsících, o měsíci Mimas, o měsíci Enceladus, o měsíci Hyperion, to je krásná planetka. No ale nás asi nejvíc zajímá zvláštní, zmrzlý, vzdálený svět Titanu. Svět, který zůstává velmi sporé, osvětlen sluncem. Takže den na Titanu je asi takový jako hodně zamračený den někde na Zemi v době, kdy bude sněžit a tak. Tak asi takové osvětlení tam nejvyšší na Marsu. No tak je tam patřičná zima samo sebou a oblast, která je zánlivě podobná naší Zemi a přesto tak nepodobná. Jsme až trošku rozčarováni, jak podobně vypadá ta krajina a jak musí být nutně odlišná, včetně toho, co bychom považovali za řeky, za hory a podobně. Můžeme dát toto video? Je 14. ledna 2005 a Země prochází přímo mezi Sluncem a Saturnem. Tak přesná opozice se opakuje možná dvakrát za jedno tisíciletí. Sonda Huygens se zatím v poklidu blíží k Saturnu a chystá se zakončit svou sedmiletou pouť. Jak se Huygens přibližuje, vnitřní planety se zdají být namačkány na Slunce, zatímco Saturn je téměř tak veliký jako souhvězdí Oriona. Několik jeho měsíců vidíme jako bílé tečky seřazené v rovině prstence, ale Titan je velmi dobře rozlišen. Huygens zahajuje sestup na povrch záhadného světa, většího než Merkur, zahaleného do husté oranžovo-hnědé atmosféry. Detaily povrchu dosud nikdy nebyly spatřeny. Rychlost sondy dosahuje 6 km za sekundu a disk Titanu rychle zakrývá pohled na Saturn a jeho blízké měsíce.
Po vstupu do atmosféry tepelný štít během několika minut snižuje rychlost až 15krát. Hlavní padák pak sondu dále zpomaluje a po 15 minutách menší stabilizační padák nejprve dovoluje zrychlit klesání, ale jak sonda sestupuje do hustší části atmosféry, opět zpomaluje. Huygens směřuje do tmavého údolí obklopeného světlejšími kopcovitými oblastmi. Za pahorkatinou vlevo se objevují dvě rovnoběžné tmavé linie. Později se ukáže, že je to část rozsáhlého systému Dun, který pokrývá celý Titan. Ve výšce 21 km Huygens prolétá tenkou vrstvou oparu, kterou vidíme na horizontu. Světlá oblast nahoře uprostřed je sluneční světlo rozptýlené titanovým oparem. Do stěn kopců se zařezává komplikovaný systém erozních rýh kilometrových délek širokých několik stovek metrů. Rýhy byly pravděpodobně vytvořeny přívaly metanového deště. Stereoskopické snímky ukázaly, že kopce dosahují výšky stovek metrů, zatímco útvary na dně údolí jsou vysoké jen desítky metrů. Po většinu doby sestupu se sonda nad povrchem Titanu pohybovala východním směrem. Od výšky 7 km se však vydala na opačnou stranu, na západ, a ve výšce 1 km se opět obrátila, takže nyní se pohybujeme směrem na jihovýchod. A teď se držte. Přistáváme na povrchu Titanu poblíž hřbetu s výchozy vrstev vodního ledu. Zopakujme si ještě jednou sestup z výšky 31 km, tentokrát s pohledem na západ. Sledujeme, kudy sonda právě prolétala a máme pěkný výhled na pobřeží a erozní strouhy. Do členitého úbočí zasahují další tmavá údolí. Spektrální analýza naznačuje, že světlé skvrny představují vodní led a tmavé oblasti jsou tvořeny směsí uhlovodíků, jaká dosud nebyla získána v žádné laboratoři. Bílá tečka dole označuje naši cestu nad povrchem Titanu. Vidíme změnu směru ve výšce 7 km a nyní přelétáme hřbet, v jehož blízkosti za chvíli přistaneme. Jak se blížíme k povrchu, ožívají před námi topografické detaily. Vidíme, že ačkoliv jsou zde říční koryta a jakési pobřeží, údolí je suché. Pod námi jsou ale zřetelné rysy eroze, která vymodelovala rozeklané stěny hřbetu. Huygens klesá do jedné z roklí. Máme za sebou relativně měkké přistání. Záběry z povrchu ukazují překvapivě pozemský obraz vyschlého řečiště a vzdálené několik metrů vysoké vyvýšeniny. Několik sekund po dopadu se zorným polem mihne stín padáku. Teplo vydávané reflektorem a také pláštěm sondy odpařuje metan z povrchu Titanu, jehož teplota je 180 stupňů Celsia pod bodem mrazu. Okolí sondy je poseto kameny z vodního ledu a menšími oblásky, jež by mohly být tvořeny opět vodním ledem nebo ledem z uhlovodíků, možná kombinací obojího. Ačkoliv dnes o tomto záhadném světě víme mnohem víc než kdy dříve, zůstávají otázky. Kde hledat rozsáhlý rezervoár kapalného metanu, který je potřebný k doplňování atmosféry? Prší vůbec na Titanu a pokud ano, jak často? Jak se metan dostává zpět do atmosféry? Z jakého materiálu je Titanův povrch? Jaké procesy vytvářejí a modelují duny, kopce a údolí? Odpovědi na tyto otázky teprve hledáme. Bohužel i tady se chybička vloudila, je to fantastické, je to skvělé získat takové informace. Ještě o maličko fantastičtější je, že jsme to dokázali my tady v Evropě a trošku maličkou vadou na kráse je, že vlastně máme informací méně, než bychom mohli bývali mít, no kdyby, že jo. Ernst Kles říkal moje oblíbené řečení, kdyby, dámy prominou, kdyby naše teta měla kůlky, byl by to strejc. Takže kdyby, nešťastné kdyby, ale kdyby bývalo, jsme mohli přijmout všechny ty informace, které byly vyslány a ono to fungovalo, ale my jsme zapomněli zapnout jeden kanál.
Takže ty všechny informace, které byly získány, jsou vlastně jenom na jednom kanálu. Ten druhý fungoval by, kdyby byl býval zapnut. No, nedá se nic dělat. I to, co máme, je něco fantastického. A je to opět znova připomínka toho, že ta lidská chyba je tady obrovská a že s ní musíme počítat. Musíme s ní kalkulovat a my jsme na toho člověka pořád odkázání. Naštěstí. A tak se můžeme vydat ještě dál po naší sluneční soustavě, tak jako náš komentář k tomu videu vlastně skončil a neskončil, neboť výzkum bude pokračovat, tak pokračuje a bude pokračovat i výzkum dalších těles. Teď především malých těles sluneční soustavy. Začalo to Halleyovou kometou. Zúčastnili jsme se toho výzkumu i my, díky sondám Vega. Díky našemu zachycení dokonce ta optická plošina mohla fungovat, ačkoliv sonda sama by bývala ztratila orientaci. A ty výsledky byly fantasticky skvělé. Další sondy se přiblížily k jiným kometám. Sonda Deep Space měla za úkol především zkoušet nový typ pohonu, jontový pohon. A dobře vyzkoušela, protože teď třeba Dawn má stejný typ motoru. Podařilo se poměrně jednoduchým způsobem dostihnout kometu Temple a vyslat pouzdro přímo na její jádro. Z orbitální části pak zkoumat, jaký to mělo efekt. No fantasticky, krásný, zajímavý, ale je vidět, že bychom měli, až se to všechno uklidní, až se uklidní ten prach, usadí a podobně, se tam ještě jednou jet podívat, letět podívat. Na to samostatnou sondu nemáme, ale máme jinou sondu na dráze kolem Slunce a tak bude vyslána sonda Stardust, aby fotila tuhle kometu po několika rocích, tuším v roce 2011. Tak tady máme ty záběry jádra komety Temple, je jádro jiné ze sondy Deep Space. Japonská sonda, nazvaná Hayabusa, jak se dostala až do těsné blízkosti planetky, která byla pojmenována Itokawa. Pro toho, kdo z vás nefandí raketové technice, tak profesor Hayao Itokawa byl tvůrce prvních raket v roce 55. japonských raket Pencil, takové malé opravdu tuškové rakety o velikosti tušky. A 15 let poté vypustil první japonskou družici. Tentýž profesor a tentýž tým. Už je dávno po smrti, ale jeho jméno bylo věnováno téhle planetce. A Hayabusa, neboli Sokol, je název letadla, které tenhle profesor za války zkonstruoval. No ale co víc, nás zajímá to, že ta sonda se dostala správně k cíli, pochytila úžasné obrázky a vyslala dokonce další měřící zařízení až na povrch. Možná, že odebralo vzorky tamního materiálu, možná, že ne. My to nevíme. Japonci to nevědí. Ta sonda byla tak jednoduchá, navzdory všem komplikacím, že zkrátka tohle zjistíme, až jestli ty vzorky přiveze. Promiňte. Jestli ty vzorky přiveze na Zemi. Nicméně měla další problémy. Nebudu vás zdržovat, zkrátka problémy, stíhali problémy. Teď už je na cestě k Zemi a měla by na ní přistát v roce 2010. Takhle vypadaly ty pouzdra.
lapali jsme částice slunečního záření a další nabité částice, které byly v kosmickém prostoru. Sonda Genesis to dělala. Dělala to skvěle, ale bohužel nepovedlo se jí tak dobře přistát na Zemi, jak jsme očekávali. Přesto informace podala. Sonda Stardust dělala něco podobného s pevnými prachovými částicemi, ať už meziplanetárního nebo mezihvězdného původu, případně s odebraným vzorkem z chvostu jedné komety, Wild 2. Převezla to na Zemi, zkoumali jsme to, máme to tady, máme to k dispozici. To bylo 15. ledna roku 2006, kdy přivezla pouzdro obsahující ten materiál, polapený do velmi jemného, měkoučkého, zvláštního aerogelu. Takhle to vypadalo, když se blížila k Zemi v zemské atmosféře, když to přistálo, dopadlo, odváželi to a s lékařskou čistotou zkoumali ty vzorky na Zemi. Máme rozdělaný projekt, který by měl informace přinést nejdříve za 10 let a nejspíš za 15 ještě roku od teďka. Na cestě k trpasličí planetě Pluto je sonda New Horizons a tam má několik přístrojů, radioizotopický generátor elektrické energie. Raketa Atlas 5 je vynesena takovou dráhu, že sonda teď směřuje do kosmického prostoru. Daleko, daleko už je za Jupiterem. A v roce 2015 v létě by měla být u Pluta. Proletí kolem Pluta a poletí dál. Tady její stav včera, tedy téměř současný stav v prostoru sluneční soustavy. Na cestě k kometě Rosetta, na cestě ke kometě Churyumov a ještě nějak, já se omlouvám, teď mám bokno, je sonda, evropská sonda Rosetta. Ta ještě proletí kolem dvou planetek v roce 2008 a 2010 a pak se teprve dostane k té kometě v roce 2014, bude s ní chvilku létat a pak vysadí pouzdro na její povrch, které odtamtud bude vysílat informace. Není vyloučeno, že výzkum malých těles sluneční soustavy bude pokračovat ještě s tou sondou k Plutu. Tak se máme, doufejme, na co těšit. Uvažuje se o nových dopravních prostředcích pro cestování především vnitru sluneční soustavy. Zdá se, že sluneční plachetnice se konečně dostanou ke slovu. Zatím úspěšná byla jenom japonská plachetnice na oběžné dráze kolem Země. Zkoušelo se pouze s její manévrování, šlo o takovou opravdu jenom technickou zkoušku. Nejdál od Země jsou sondy Pioneer, už nevysílající, a Voyager, dvě sondy Voyager, jsou tak daleko, že už vlastně nejsou dnes přímo členy z naší sluneční soustavy, letí ven do prostoru a doufejme, že jednoho dne opravdu opustí i prostor, tedy kde ještě převládá aspoň z hlediska slunečního větru a částic nabitých ze slunce, vliv slunce, tedy tu takzvanou rázovou vlnu. Obě sondy Voyager by mohly fungovat ještě do roku tak 2020-2022, pak už bezpečně nikoliv. Ne proto, že by jim došla šťáva elektrické energie, to by se ještě dalo zvládnout,
ale jejich čidla přestanou rozlišovat naše slunce mezi ostatními hvězdami. Pak budou opravdu v pravém slova smyslu už nikoli v prostoru sluneční soustavy, ale v mezihvězdném prostoru. No, jestli někdo si počte a potěší se nahrávkou obrázků na té speciální gramofonové desce, o tom bych pochyboval. No, ale je tam pro všechny případy díky nadšení našich krajanů, navzdory nepochopení naší socialistické vlády, kdysi i krátký pozdrav v češtině. No, sonda Voyager směřuje tak daleko, že dneska už signál tam a zpátky letí déle než 25 hodin. A ta situace lepší nebude. Bude se od nás vzdalovat čím dál tím víc. Chystala se celá řada dalších nápadů, skvělých nápadů. Především jsme se těšili na sondu GMO, která by byla vybavena jaderným reaktorem, jontovým velkým motorem a opravdu by mohla se dostat nejenom k Jupiteru, ale létat mezi jednotlivými měsíci jupiterovými, velkými i malými světy, vždycky na chvilku někde zastavit, dostat se na oběžnou dráhu kolem toho měsíce, třeba Evropy, kde tak doufáme, že by mohla být voda, vodní oceán, a pak zase letět dál. Bohužel tenhle program Američani z finančních důvodů nebudou realizovat a musíme se spokojit s mnohem menší a jednodušší sondou, sondou Juno, tady ji máme, která bude mít mnohem menší manévrovací možnosti, prakticky žádné, ale bude klasickou umělou družicí Jupitera a bude mít možnost eventuálně zaparkovat u jednoho měsíce. Předpokládáme, že to bude Europa. Ke startu byla vybrána raketa Atlas 5. Start se uskuteční v srpnu roku 2011. A přílet k Jupiteru bude v roce 2016. No, cesta pro příštích 50 let je, myslím, jasná. Průzkum naší sluneční soustavy, a to nejenom Rusy, nejenom Američany, ale tady s mnoha dalšími zeměmi, i když to nejsou země, které by v pravém slova smyslu spolupracovali na vývoji a činnosti stejného zařízení. A to nevadí. Hlavní jsou nové informace a nové poznatky. A pro člověka je, myslím, jednoznačně vytýčena cesta nejprve k měsíci, o kterém paradoxně můžeme říci, že k němu poletíme proto, že už víme, co na něm můžeme čekat. A pak snad ve 30. letech 21. století první výpravy k Marsu, kde se těšíme, že najdeme to, co jsme nečekali. Tak jak ostatně v každé astronomii a v mnoha vědeckých disciplínách očekáváme to, že najdeme to, co jsme neočekávali. A to je, myslím, moc krásné na kosmonautice a na vědě vůbec. Otázka je, zda na to bude mít peníze, protože stále častěji se ozývají hlasy, že vlastně tohle bychom si měli nechat až někdy na budoucnost, což jsou stejně nesmyslné poznámky, jako tvrdit, že na ekologii si musí napřed vydělat tím, že to životní prostředí zničíme úplně. Jediný správný a jaksi rozumný postup je postupovat krok za krokem. Hold, někdy nejde ještě udělat všechno to, co bychom uměli,
nebo co bychom mohli. Nejde to proto, že by to dalo moc práce a ta by stála moc peněz. Nejde to třeba proto, že je dobré chvilku počkat a získat informace jiným způsobem. Ale v každém případě cesta k budoucnosti člověka na Zemi vede jasně přes vesmír kolem nás. Ať už ten blízký, nebo ten vzdálenější. A jestliže jednou budeme, ta doba není možná tak daleko před námi, budeme těžit na měsíci nějaké suroviny, měli bychom se poučit z toho, jak dovedeme báječně devastovat naši vlastní planetu a udělat to konečně aspoň o chlup líp. Třeba s vědomím toho, že tam nejsme úplně doma, že planetu, kterou jsme dostali a kterou si přisvojujeme, to je ta naše planeta a ten měsíc je těleso někoho úplně jiného. Tak bychom se tam měli chovat trochu slušněji než na naší zemi. Což ale neznamená, že bychom ho měli nechat úplně ladem, že bychom ho nemohli využívat. Trochu jiný asi je problém, nebo bude problém v případě Marsu, ale ten se vyřeší sám. Tam nebude zapotřebí žádné moralistní hledisko, že nemáme právo rušit přírodu, kde jsou nějaké jiné mikroorganismy. Zkrátka pakliže na Marsu najdeme nějaké mikroorganismy, bude ta planeta pro nás navždycky naprosto tabu. Zkrátka tam žijí lvi a tam nepatříme a nesmíme patřit my. V rámci nebo v zájmu zachování celého lidského rodu. Pakliže na Marsu žádné breberky nebudou žít v této chvíli a nepodaří se nám oživit ani nic z minulosti, třeba proto, že tam nic nebylo, že tam život nevznikl dál, anebo že to, co tam bylo, už je dávno mrtvé, pak bychom se zase měli chovat jako hosté s úctou a pokorou, i když si občas někdy něco na Marsu asi půjčíme z tamního přírodního hospodářství, ne abychom to odvezli a ukradli k nám tady na Zem, ale proto, abychom snad během staletí změnili Mars trošku k obrazu svému. Změnili tak, abychom na něm mohli žít. Aniž bychom se dopouštěli nějakých velkých násilností, aniž bychom operovali tedy budoucí obyvatelé Marsu tak, aby vydrželi tamní podmínky. Spíš naopak, měli bychom je změnit, protože jestliže zjistíme, že tam v minulosti byly příhodné podmínky pro vznik života a život nevznikl, mohli bychom je evokovat znova a ve velkém přetvořit tu planetu. Pak bychom na to měli i ten morální nárok, myslím. Pakliže ovšem nikoliv, tak lituji, zákaz sem vstoupit, zákaz létat na Mars. Máme toho dost v naší sluneční soustavě na celé 21. století. Takže pokusil jsem se shrnout ve zkratce uplynulých 50 let, nevím, věděl jsem, že to je úkol, který se mi nemůže moc podařit, protože spousta věcí jsem jaksi na ně musel zapomenout, na pár opravdu zapomněl a jaksi věděl, že zkrátka nelze hovořit o všech 4,5 tisíci startech do vesmíru, že nelze hovořit o téměř 500 kosmonautech, kteří tam byli. A že nadlidské síly poslouchat toho Greena už jenom o minutu déle. Děkuju.